Nic, hele, tak já si dám ještě tady to VGTR-ko. Tam se musím registrovat teda. Tak já to jenom rychle zaregistruju. Musíme si, jaký to bude jet bez rozpisu. Já stejně praktikuju docela často, takže by to pro mě neměla být žádná jako velká novinka. RGT a KitKar, jo? Tak RGT na to si asi netroufám. KitKary. A zkusíme to jet. Ani ty názvy těch R. Ale všechno je to Tarma, která. Auta. Zabanovaný myslím. Franksa. Peugeot. Hrabě jak blázen. Je to možný. Je to možný. Ale ono se to dá říct jako v podstatě o všech těch. Je tam byl ještě ten Renault 5, to taky hrabé. A to Clio je zabanovaný. A to i když tady jakoby jde vybrat. Ale četl jsem tam, že tam je zabanovaný. Takže to si dávat nebudu. Uvidíme. Třeba něco přežiju. Nebo to tady zabalím hned a bude hotovo. Patrně splinem, no, budu se snažit. Pošteluju, abych si to viděl. Máme tady relízku, tak třeba se to tady naučím. 3, 2, 1, 1. To zatáčí.
Ale na konci promluvil až na cíli. Ale je to divný, když tam není ten, navigátor. Docílím toho, aby myslí ty budíky na palubce. Myslíš ty normálně v tom autě, co jsou? Nebo to, co mám tady, ten VRC, ten overlay, nebo... to by tam mělo být někde... někde k zapnutí... Počkej, já se na to musím podívat schválně. Já nevím teď, jak se to přesně jmenuje. Ale to by tady mělo být někde... někde v tom launcheru. Jo, já si myslím, že to je tady ten RBR hood, když si dáš zobrazit tady. Myslím, že by mělo být asi. Já nepletu. Když tak mě někdo opravte, nebo mi zkuste poradit, já si teďko úplně to nevybavuju. A myslím si, že by měl být tady ten RBR hood, který pak ti tam vlastně přijde ty hodní a dobrovisky. Tyhle ty lepší, který se hejbou. By to mělo být skoro u všech aut, jenom je tam pár aut, které jim to snad nefunguje. Doufám, že jsem to řekl správně, možná mě někdo opraví třeba, ale myslím, že to tak je. 3, 2, 1, jeď. Ale Radstar ti to tady píše. Ještě to musíš mít teda asi nainstalovaný, možný, že jsi to neměl nainstalovaný v tom launcheru. Thank you.
Ty brďo, přišli jsme dvě rezety úplně na blinda. To je nějaký divný favorit. Já jsem ho trochu potunil, víš, do fíku. Já jsem mu trošku potunil motor a trošku jsem ho vylepšil, takže teďko jako letí, víš. A na navigátora jsem vyhodil, jsem zjistil, že ho nepotřebuju. Jo, že mi akurát do toho kecá prostě. Říká mi, jak mám jezdit, a já nemám rád, když mi někdo říká, jak mám jezdit. Já si nejradši jezdím tak, jak chci, jakoby já sám. Jo, je podle sebe. A on mi furt říká, jakože levá 5, prostě pravá 6, prostě takový jako zbytečný, jakoby, jo. Tak silnice tam vidím, ne, prostě vidím dopředu, jedu. Je zbytečný, jako je přesně tak, zbytečný závaží. Teď mi to docela sedlo, protože jsem měl RZ-tu, kterou jakoby normálně znám, že jo. Ono horší to bude, až pojedu nějakou, kterou třeba moc naježděnou nemám. Tři, dva, jedna, jeď. Máme to za sebou.
Člověk se musí trošku víc soustředit, no. Ale... Ale zatím dobrý. Cier za ty blind rally. Už, to už v podstatě považuji za úspěch, že jsem ujel 3 za ty blind rally. Ale Jack je tady. Nějakých 13 vteřin přede mnou, jo. Tak to bych měl zabrat trošku ještě. Lucky Car, no tu bych rád viděl, no. To bylo super. Ale bohužel nemáme. Na mostík, boj. A ještě oktávku do fíku, prosím tě.
Vítku. Vidí, čau, čau. No zajímavý to je, takhle bez toho navigátora, ale skoro to vypadá, jako kdyby mi to vyhovovalo. Možná ho vážně propustím, jakoby, jo. Já jsem nějakou finskou rally bez ní a nebylo to úplně ono, jo. Finsko asi chápu, no. Tady to jsou takový RZ-ty, který se dají na tom asfaltu asi zajet, ale takový to Finsko, kde máš hodně těch horizontů a tak, tak tam věřím, že tam opravdu ten navigátor je potřeba, no. Všechny Subaru, s tím naprosto souhlasím, jo, já bych taky přidal úplně všechny Subaru. Ale to jsem teda... To je moc naivní teď. Martine, čau, čau. Jsem koukal, že ty si tady to VGTR-ko jel normálně s RGTčkem. To chce docela koule. Ale tady tě vidím zrovna. Jo, do píku zatím docela jo, zatím to jsou jako takový jízdný RZ-ty, no. V nějakým Finsku by to asi bylo horší. To bylo těsný přes ten most teď teda.
ještě trochu tempo. Pravím to, nebo pravím to, že je to jenom karoserie. Ono, já si myslím, že to auto tam přidat můžeš, ne? Akorát, že nemůžeš závodit pak jako online. Ale přidat si tam model asi můžeš, ne? Ne, doprčit. Já jsem to přehnal. Hej, konec. Tak to je škoda, to bylo taky pěkně rozjetý. You have been disqualified. Nee. Tak to je škoda, to mě docela bavilo i. Tímhle by Valda mohl udělat čampík. Jako mě to auto přijde jako fajn, no. No, nepovedlo se to zase. Bez rozpisu, ať nikdo nemůže brblat na špatný rozpis, přesně tak. Je, ale to mě mrzí teďko, to jsem si myslel, že to ještě chvilku potrvá teda, no. No nic, no bohužel, VGTR, bez rozpisu. Celkem fajn, asi 7 RZ a bohužel to skončilo zase ve stromě.